zase, Michale. Tak, co bys řekl závěrem, než se vrhneme na další program samozřejmě. Tak, první dvě části programu máme za sebou a my jsme uvažovali, co pro vás vymyslíme letos. Loni jsme měli, tuším, nějakou variantu Riskuj a teďka jsme uvažovali, protože se jedná o předplatný, jedná se o nějakou cestu, tak jaká hra člověče symbolizuje cestu lépe než Člověče nezlobce. Tak jsme si tady vytiskli krásný v životní velikosti Člověče nezlobce, vzpamatuj se. Si to mohli sahrát s našimi oblíbenými streamery. A to jsem v prdeli, jsem skončil. Jo, to si myslím, že je všechno, co bych chtěl říct. Jsou tady různý úhly, různý kamery. Myslím si, že se to bude líbit. Doufám, že i tady. A já jsem nečekal, doufám, že se to ještě s tím nějak dostat. V chatu. No a myslím si, že nám s tím možná někdo pomůže, že? Možná, přátelé. Jestli je to za tebe všechno, tak já bych ještě jednou poprosil velký potlesk pro Michala. A aby si trochu odpočinul, a já tady nebyl sám, což bych neutáhl, to víme všichni, tak mám velkou radost, že mi přijde píchnout vynikající speaker, vynikající moderátor. Mikis. Fantastický tepač všech neřestí na internetu a no, především gigantický odborník na deskové hry. Martin Mikiska, a.k.a. Miki! Počkej, co? Martin je odborník na deskovky, já jsem nevěděl. Dámy a pánové, dobrý den. Dobrý den, já jsem sem dneska přišel dělat tři věci. Za prvý, co nejvíc šikanovat Checklouda. Za druhý, naučit vás. Doufám, že jsme na jedné lodi. Samozřejmě jsme na jedné lodi v tomhle tom. Za druhý, naučit vás důležitý tance z Fortniteu. Ale nevidím dost pohybu nikde. Nikdo se... Dobře, to asi neznáte. Vydal nějakou deskovku, jo. A za třetí, představit vám pravidla téhle soutěže. Je to úplně to samé, jako Člověče nezlob se, akorát, že... akorát, že vůbec, přesně. Jsou tady, bude tady obří kostka. Já poprosím, aby někdo přines obří kostku. Která není ready, nevadí, už pro ní běžej. Jsou tady... Budou čtyři kapitáni, ty přečte teďka Michal. Díky, Filipe. V tom případě, já bych je nechal nastoupit potom dohromady. Dohromady? No, já nevím, jestli jsou ready, a jestli jsou ready, hele, okay. Víš, jsou také... No nic, je čas na Mediashare, už bych chtěl dát Jump Kinga, abych se dostal k tomu Elden Ringu. Výborně, to je krásnej doprde. Jo, to je hnedka lepší, no. Nějaký remasterovaný, ne? Dobrý den. Jakube, děkuji za 3 měsíce, vítej zpět, děkuji. Já jsem to dělal u Hearthstoneu. Taky vtipný, ty vole. Ne, nesměl se tomu. No tak to, kde vyhrávali, to musí být hodně starý. No je to starý, no. Asi tak 7 let starý. Ještě pamatuju rytíře Smila. Kurva, to já vůbec teda. Ale jak to, že to nejde? Prdele. A dobrý Jimmy. Jak to, že tam nemůžu vylíst? No hurá. Já se poseru do prdele. Kurva. Tenhle segment je nejhorší ze všech. Já jsem to hledával za 15 minut, za 15. Já...
No tak byl jsem naječák, no. Teď už nejsem. Teď už nejsem naječák. Už jsem to všechno zapomněl. Jaký má smysl dělat věci, když je stejně všechny zapomeneš? Akorát budeš mít stresy z toho, že už ti to nejde tak jako dřív. To si taky předříkával, to bylo o tom Richie, že jsem měl taký péra a strkal dostu, dokud mu Borka neroztáhla nohy. What the fuck, to si vůbec nepamatuju. Dal si to za 15 minut před 15 kilo, aha, tak jako bacha, dost pravděpodobně jsem měl v té době stejně kilo jako teď. Dost pravděpodobně jsem měl stejně kilo jako teď. Teď bych mohl najít staré záznamy z My Summer Car. Myslím, že na YouTube to je normálně. Zdokumentováno. Dop. Kurva. To je taký strašný jump, ty vole. Fuck. Ne, proč jsem si to lajznul? Takže pořád si metráček, ne, nejsem metráček. A za fat shaming brzo budu dávat bany, OK? Není to vtipný. Říkat někomu, že je tlustej. Jsi jak volný, ten si taky věci nepamatuje. Aha. Kurva. Ale řekněte mi. Viděli... Pamatujete si, co se stalo ve filmu nebo ve hře, kterou jste hráli nebo jste viděli před 10 lety? Já třeba ne, ty vole, proč myslíte, že existují tady tyhle věci, které vám recapnou prostě děj filmu nebo her? Vždycky, když má být nějaký nový díl? Jo, a kecáš, vole, kecáš. Kecáš. Yes, Avatara si pamatuju. Aha, já si třeba nepamatuju, co se stalo v Avatarovi. Já si jenom pamatuju, že tam byl nějaký člověk, který, vole, ovládal nějakýho... toho domorodce. Asi tohle si pamatuju, protože to byla prostě Pocahontas remixovaná tou zápletkou. To byla prostě Pocahontas. A lidi úplně, jo, ty vole, další Titanic, kámo, dobrá práce. Spielbergu, holy shit. A přitom to byli prostě, vole, kolonizátoři z lidského světa. Vyslali borce, aby se s nima skamarádil s tím kmenem. A on se zabouchl do Borky a postavil se na jejich stranu. Je tam i Papa s Kadym, jako fakt? No tak to Hedy to. Tak to Hedy mu nechybím. Já si ještě pamatuju, když bylo 6 let, dal jsem Dark Messiah a pamatuju si, že Liliana byla pěkná, otravná kurva. A tak jako já se neptám, co si pamatuješ, co tam bylo, já jenom říkám... A jenom říkám, jako, co, jestli si pamatuješ celý děj, jako co všechno se tam stalo. Spielbergu snad kamero, ne? Jo, sorry. Máš pravdu. Ale mi to nemyslíš špatně, ale se tě chceme nasrat, pokud bys nebyl metraž, takže ti musíš jít pak nějak nasrat. Tak mě naserte něčím jiným, než tím, že mi budete říkat, že jsem špek. Že je mi to nevkusný. Okej, okay, nice. Řekni na to a hned si vzpomeneš. Na svém hradě rytíř statný, jménem Smil žil přeudatný. Jen však jednu vadu měl, že o lásce nevěděl. Nevěděl ten rytíř tupý, že má Kunda krásné chlupy, že má velké trhání, jak slyší omrdání. Ke všemu, co láskou dýše, náravně se choval tiše. Zkrátka bych pravdu děl, jak živ Kundu neviděl. Kolem hradu toho času bylo slyšet mnoho hlasů. Pravdivou prý je za zvěst. Pravdivou prý je ta zvěst. Bez ocasu zrozený jest. Děvečky na hradě všecky měly schválně velké cecky. A když na stůl nosili, chodili jen v košili. OK. Mnohá děva pak při žrádle drbala se v spodním prádle. Některé však vy jste bozy,
Z košile vypadly kozy. Šťavnatá kozatá běhná, ukázala nahá stehna. Pa i někdy v košil stínu bylo vidět chlupatinu. Bylo cítit kundy vůně, bylo mokré lásky tůně. Údajně však rytí smil, ničeho se nechopil. Zděláš prdel, to jsem přečetl celý, jo. To jsem přečetl fakt celý. Já se poseru, fakt, kurva. Poseru se. Musíš nám furt ukázat, že v té existuje gravitace, však my ti věříme. Herpiku, my s někým i vážně. Vážně. Jestli se mě chceš dělat prdel, že něco neumím? Tady tenhle biom, tady tyhle... Tady tenhle sníh, to je fakt poslední překážka, poslední. Jo, přečetla, končí to sláva vám, vy junáku i vašemu čuráku. Co jsem to udělal? Okej. Okay. Dobrá, je to jumping, začíná, aby si to vytočil znovu. Dobrý den. Nehraju to ze včera, furt jsem to nedal. Zdravíčko. Do prdele. Nic si z toho nedělej, kila půjdou dolů, taky na to pracujeme, Hersadge, a ty, co to píšou, tak jen závidí. Že se máš dobře, Herkuc. Tak jako mě to nějak nesere tomhleto, mně to jenom už přijde ohraný. Stejně jako tipy o židech, černoších a takový věci, už jsem toho prostě slyšel dost. Mi to přišlo nějakým způsobem vkusný nebo vtipný. Úkol dokola, jako přečíst celou tu básničku, jo? Taky mě to napadlo, hele, taky mě to napadlo. To... Ne, ježiši. Ten jump prostě... Nice. Pane Herdine, z 10 minut téhle hry vzniklo tak přes 2 hodiny, vím to, takže z toho bude krásné video na YouTube. Ne, nebude. Ne, nebude. Ale aspoň se zrychluju v tom se dostávat zpátky. A ten jump prostě je... Robertek. Ten jump prostě je Robertek, o tom žádná. Nice. Jej. Tak tady už to jsou neutral jumpy, tady to posrat nejde. Chce to jenom se napolohovat správně na maximální jump. Fucking cool, měl dát hru na Eastu. Jo no, to by bylo v pohodě. Ale přidal, napadlo mě tam přidat výhru na Eastu. Dobrý den. Prdele. Tak je Elden Ring, alebo Jump King. Déči, čo sa deje? Elden Ringu jsem za trest dostal, že musím dohrát Jump King první mapu. Když jsem to tam dával, tak jsem si myslel, že to bude trvat kratší dobu, omlouvám se, ale... Už tam skoro jsem. OK? Už jsem skoro tam. Já si musím kouknout tu guidu a to je, já jsem znova, nelezu znova prostě. Jump King speedrun. Former world record. Okej. Okay. Okej, okay, musím trošičku jít dopředu a pak je to max jump prej. Letím! OK, nice, dobrý, jsem tam. Tak jenom malý jumpík to. Pak maxi jump, že? Jo. Není to maxi jump, do prdele. Ne! Já.
Ach jo. Ach jo, nepodváděj, to není podvádění, to je osvěžování paměti. Nech bys toho skola odstranil, až to zvládne, přijde to na to zlo proti ostatním trestům. No jakoby čím víc ten trest budu podstupovat, tím kratší to bude, až to příště dostanu. Takže nedělal bych to, no. Nebo uvidím, až to tam bude příště. OK. Vidíme, jestli ten maxi jump bude úspěšný. Je úspěšný! OK, OK, kam teď? Aha, OK. OK, pohoda. Nice. Ne! O můj bože. Dobrý, nice. Hovno! Yes! OK, odsaď už nejde spadnout, to bych musel být arci vůl, abych odsaď spadnul. Už žádný čekání na dementní vítr. Počkej, jak jsem to dělal? Kurva. Já. To jsou jenom maxi jumpy, tohle všechno, ne? Jak jsem to dělal tady? Já jsem tady měl úplně najetý tričky. A už to nepamatuju, fuck. Už to vůbec nepamatuju. Že jsem odsaď skákal tam nahoru. Jo. OK. Nice. Jsem píča. Jo, odsaď je to maxi jump, no. A jsem na druhou stranu a odsaď je to maxi jump sem. Kurva, prdele. Já už vím, co je to za triček, no. Ta první mapa, to je jeden maxi jump vedle druhýho, to je prostě hlavně o strategii. Tady můžu taky maxi jump, že mi to takhle chytne, teď se odrazím. To pamatuju. Ježišmarja, ale díky, no. Do prdele! Jebka skrtka. Nevadí. Či co? A jo. Čumte, prostě tři maxi jumpy. Tyhle, to je jeden maxi jump vedle druhýho prostě. Tak. Strategie prostě. Či co? A to není maxi jump, no. A kde si spadl, myslím, že pokud jsi na úplný kraj, tak jde taky max, ale nejsem si jistý. Yes, máš pravdu, kámo, máš pravdu. Ledík. Modrá ruina. Aaaa, do prdele, to klouže, kurva. Ach jo. Patrik dal právě na medmon kladivu dvakrát víc než čeky a to má jednu ruku. Kdyby ten člověk měl obě ruce, tak rozje každou ve všem. Trašný borec. Bůh ho musí nerfnout. Já zase jako checkloud, víš co? Počkej. Nevadí.
Tohle je prostě banalitka, formalitka přímo. V podstatě to maxi jump, že... Počkej, není, what the fuck? Jo, už jsem si říkal, vole. Ale pořád jednou rukou. Jo, to je pravda, tam můžeš použít v obě ruce, what the fuck? Je to frajer, no. A zase, víš co, jako musí mít velký těžiště. No, taky o těžiště a o technice. Já jsem... Dneska to hřve docela, ten Mediashare. Je to Giga Chat, no to nepochybně. Dobrý, tak. Teď je na čase dělat skill zase. Okej, teď kam? Maxi jump. Ježíš, tohle je dementní, tenhle je dementní strašně. Kurva! Dobrý, v pohodě. Ne, to není v pohodě. Já jsem debil, proč? A... Proč se mi to stalo, tohle? Do hajzlu. Do prdele, tam musíš vyskočit prostě hnedka. Aby si nesil až dolů. Tak jsem úplnej čurák. Ale jak to? Je... Není absolutně žádný způsob, jak odsaď spadnout dolů. Absolutní. To nemůže jít vůbec. To je prostě cílová rovinka. To je tak nadizajnovaný. Takže by tam byla cesta až dolů, aby to člověk asi nepřežil mentálně. Pak se člověk zahraje třetí mapu a dostane infarkt. Natírat celý svět na bílo. Motýla i kurva. Jdeš do prdele, fakt. Skurvený, zasraný kus softwaru tohleto. Bílé není nikdy moc. Hele, levičák přišel. Tak dobrý, I'm back! Okej, tady to nepřepálit. Ne. Ježišmarja. Tak. Ne, ty kurvo! O můj bože, já to nesnáším fakt, ty vole. A tak nemůžu si stěžovat, tohle je prostě... To je prostě několik maxi jumpů na jistotu. To je si čistá formalitka, no, vlastně takový zdržování. Proč jsi tak vulgární? Protože jsem nasranej! Hovno, Petr Kosol. Jsme dokoukali teďka. Poslední sezónu. Heavy shit, ale konec... No a asi nebudu říkat spoilery, no. Jenom řeknu to, že ten konec... mi přišel docela v cajku. To si děláš srandu. Tyhle, tu celou tým jsem neslyšel nikdy.
Ježiši. Tohle je o tom, jak máš bitý prstíky, no. To psí prdele. Okay, nice. Jsem tu zpátky, yes! Dal jsem to. Tohle je maxi jump. Ne! Pičo. Tohle je taky maxi jump, ne? Yes. Yes, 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 yes. OK, OK, tady to je. Já si musím podívat na guidu. Ukaž ty lifehacky, pojď. Aha. Hezky pozvol na půdu. Ano. Jsme ve věži, čete. Jak dlouho ti to trvalo na first playthrough? Ty vole, nevím no, to byly ty legendární streamy, kde to trvalo. Kde to trvalo třeba 3 dny, ty vole. Jump na další obrazovku je vždycky na maxi jump. To jsou... Teď jsem chtěl říct, že to jsou regulární easy jumpy do prdele. Dva jsou z 30, už můžeme hrát. Ne! Já chci hrát. Jak to? Ne. Ne. Ne, to jsem pohnojil. Jaj! Kurva, už jsem se viděl mezi ceckama tý princezny. Ach jo. Nevadí, no, tak si zase počkáme, no. Okay. To je zajímavý titul. Ježíši! Děláš si prdel. Ježíša, celou dobu to byl prostě maxi jump. Normální maxi jump. Let's go, let's go! Jasně, žádnej let mě nepoloží. Dusí pro tebe, princezno. Let's go. Let's go! Oh, konečně si zase zahraju Elden Ring. Kečete, jdeme na drop. Uhu! Ajo! Jsem volný konečně! Dobrý, jdu tam zapojovat PlayStation, ty kokot. Oh. Jo, pojď, poletíme. Ano, druhou korunu mi narvej na tu druhou.
Dobrý timing. A tohle makali 4 lidi. Ježišmarja. Já chci vidět jenom ten art na konci, ten je hodně povedený. Musel být tak 50% celý hry. Jaký vlajou ty cecky ve větru. Je ti to jako smrti padlo to samé po první smrti. No, tak jako bych to projel rychleji než předtím, no. To bylo tak 2 hodiny. Yes! Naprosto nepřirozený, ale úplně v cajku. Úplně v cajku. Není možné, aby takhle hubená holka měla takhle obrovský cecky, jak 2 hlavy. To není, prostě to nejde, ne? Musí být prostě plastika. Porec. A necelý 2 hodiny. Světový rekord, určitě.